Na většinu testů se neučím a místo toho chodím ven. A je to ta nejlepší věc, co můžu udělat. Nevěříte? Tak si představte, že zítra píšete sloh. Buď se budete učit tabulky a jak daný útvar vypadá, anebo půjdete ven. Vy chcete nejlepší známku, tak se budete učit. Ale opak je pravdou. Váš kamarád se bude učit a vy půjdete ven. Další den vám učitel dá zadání a hodinu na napsání práce. Váš kamarád se to učil celou noc a bude mít sloh přesně podle tabulek. Ale nudný, protože si vlastně nic z toho nezažil a vůbec netuší, o čem píše. A pak jste tu vy. Sice nevíte, jakou má osnovu ten sloh a jak to má vypadat, ale máte zážitky. Vy víte, jak vypadá večerní louka. Vy víte, jaký zvuk vydává ranní les a vy víte, jaký je pocit skočit do ledové Vltavy. Tak kdo bude mít lepší sloh? Vy z zážitky? Nebo váš kamarád s tabulkami?